Krásné dopoledne, je 6 minut po 9. hodině. Se mnou ve studiu je muž, který je nepřehlédnutelnou postavou nejenom českého, ale i světového potápění a průzkumu vodních hlubin. Nebýt ponorky Gio, na jejíž konstrukci a provozu se podílel, možná by nebyla znovu objevena legendární Latimerie podivná. Inženýr Pavel Gross, vynálezce Aquanaut, tak tě tady vítám ve studiu. Pěkný den. Děkuju. Pěkný den. Pavle, vy máte dneska premiéru, protože Srdcaři o tobě 4 roky natáčeli film dokumentární. Já jsem ho viděla, myslím, že se povedl, těšilo mě to, ale ty jsi ho neviděl. To je ti úplně jedno, no, co o tvém životě vypráví parta dobrodruhů. Já ho neviděl a sice ta věc vznikla takhle. Někdy během natáčení těch 4 let se mě ptal Mirek Náplava, který tedy je režisérem, jestli tedy bych kousek toho filmu nebo celý film chtěl vidět. A nějak jsme ještě o to zamluvili a pak přišla řeč na to, že dělali něco podobného, to jsem i věděl, s panem Miroslavem Zikmundem a že taky tato otázka tehdy padla, jestli to pan Zikmund chce vidět a on říkal něco v tom smyslu, já u toho nebyl, hoši, udělejte si to, jak chcete a až bude premiér, však já to uvidím. Tak jsem si říkal, ježišmarja, to je rozumnej člověk, tak já to udělám taky tak. Já budu citovat, jo. Voda v hlavě, genetická porucha, kterou máme v rodině. Můžeš to nějak vysvětlit? No tak to je genetická porucha úplně jasná. Můj pradědeček byl vrchní rybníkář a vědec, specialista na chov ryb a zejména kaprů u Schwarzenberga v jižních Čechách. To byl pán všeho toho vodstva tam a ten můj pradědeček dělal vědecký výzkum výživy kapra a měl na zámku v Třeboni měl obrovský systém akvárií, kde pěstoval kapry, dával jim papat různé věci a zkoumal, co jim nejlíp chutná a psal o tom tedy vědecké knihy a tam byly i potom diagramy výnosu a takový, tak vyloženě na vědecké bázi. No a já jsem jako pravděpodobně zdědil tu vodu v hlavě od něj a od svého otce samozřejmě taky. A vždycky mi napadala ta myšlenka, jsem si říkal, ježišmarja, to, že to bylo vlastně koncem 18. století, v začátek 19. Krista pána, kdyby ten můj pradědeček tehda byl, už ovládal tu potápěcí techniku, ten by určitě doma neměl akvária, ten by se potápěl rovnou v rybníku svět a s těma kaprama. A to je úplně logický, to by tak zřejmě i tak bylo. Asi bylo, no. Říká Pavel Gross, vynálezce Aquanaut, stál u počátku přístrojového potápění v tehdejším Československu a v podstatě i ve světě. Já jsem se, Pavle, s tebou nikdy nebavila o tom, jaké to bylo, když jsi poprvé viděl moře. No, to je zajímavá otázka. Prostě... Co to udělalo? To byl emocionální šok. Já jsem to moře v životě neviděl a už jsem toho hory přečet Verneovky a takhle, ale to samozřejmě to se pak odehrává jenom v mozku a to dítě už, já to čet jako dítě, to si představuje to moře úplně jinak. Že jo? A teď, když já jsem přijel poprvé do té Dalmácie, tak zaprvé na mě začalo dejchat ten jodový mořský vzduch a to byl zážitek. Hmm. A potopit se poprvé do moře, je to jiné, než se potápět v Římě? Jo, to bylo úplně co jiného, to prostě, to je emocionální šok. A já jsem věděl od té doby, tady jsem doma. Já mám u ruky ještě knížku Hlubiny a posedlosti, kde když se dívám na to, jak jste začínali právě v Říměždicích s přístrojovým potápěním a co všechno jste měli na sobě, zejména počet těch nejrůznějších hadic a hadiček tak jako podivně pospojovaných, tak mi přijde zvláštní, že tady spolu ještě sedím s 83letým průkopníkem potápění. Jak to, že jste to přežili všechno? Proč mě ubíráš věk? Já už budu tenhle rok 84. No dobře. Ale jak je možné, že jste tohle všechno přežili? No tak to považuji za malej zázrak. Já tedy určitě nepatřím mezi typ těch, jak se říká anglicky adrenalin junkie, to jsou ty závisláci na adrenalinu. Na adrenalinu. Já jsem spíš byl takovej nešťastný hybrid. Já jsem byl spíš založením jsem romantik. A takový nenapravitelný romantik. S mozkem konstruktéra teda. No tak ono i to konstruktérství může mít romantickou žílu. Mm-hmm. To si asi nekonstruktor nedovede představit, protože si myslí, konstruktor jenom pracuje se šroubama a pro mě jsou ty šrouby živý. To je prostě úplně jiný pojetí. Jo. A já jsem vzhledem ke svý romantický žíle vždycky si vymyslel buď nějaký projekt nebo nějakou blbost, já to nechci říkat ještě s prostým českým slovem. A to se člověk zakousne do toho tématu a fascinuje mu, to krouží mu to pořád v hlavě a už nemůže cuknout a ví, že se to tedy musí udělat a přestane vůbec přemýšlet, aspoň já vždycky přestanu přemýšlet o možných důsledcích toho svého počínání. A ty prostě vytěsním, protože se mi nehodějí v tom okamžiku. Mm-hmm. Já jsem happy, že mám tu ideu a ta bude a žiju v nádherném světě představ, samozřejmě falešných, protože když potom se to stane, tak se začnou projevovat všechny ty životní zádrhely, které nás provázejí všechny. No a pak dojde k takzvanému dobrodružství, protože pak se začnou třeba topit, dusit a podobně, protože jsem všechno nedomyslel do konce. No, je fakt, že mohu hrdě říci, že tady sedím s vynálezcem, který si na sobě vyzkoušel všechny svoje. To je úžasný rajc. Já bych doporučil všem konstruktérům, aby ty stroje zkoušeli napřed na sobě. Pak by nepadaly mosty tak rychle a takhle. Člověk převezme jakoby víc zodpovědnosti, když si to zkusí na sobě. A výhoda toho je, že plno těch věcí jsem vlastně dělal všecko sám, jako třeba Mirek Náplava, taky je takový all-roundman, mm-hmm. protože je to menší filmový studio, taky musí dělat lecos, tak já taky. A to znamená, že já se vlastně dostanu v takovém projektu, který si vymyslím většinou od té první ideje, která je kresbička prakticky dětská, jenom aby člověk dostal na papír tu ideu, kterou pak propracovává. No a potom se dostane do té fáze toho prototypu, postavit to a pak jde zkoušet. Že jo? Takže já prodělám všechny ty fáze, které jsou u velkých podniků dělené. Tam existují ty, který to vymýšlejí, pak ty konstruktéři a potom jsou tam třeba tomu zkušební potápěči, když mluvíme piloti, o tom potápění. No já jsem byl všecko vždycky. takže já jsem si vylízal všechny svý chyby a zádrhely sám. A to člověku ale taky přispěje ke zkušenostem. Pak už si říká, sakra, tuhle věc bych měl víc promyslet, protože ta by mohla vést k těm zádrhelům. Ne? Takže to je jako výhoda. Nevýhoda je, že holt všecko jde pomalu, protože já nemám pak na to samý, co má já velká firma, plno lidí a pak to jde rychleji samozřejmě, tak to já musím všecko udělat a to trvá pak dlouho. Kmotr Jules Verne, bratr kapitán Nemo, takhle nějak si představuju, Pavle, tvoji rodinu. Ale když si říkal před chvílí, že vynálezce si zkouší vlastně, nebo ty si ten typ vynálezce, který zkouší všechny ty věci, jestli fungují a tak dále, tak bych ráda připomněla tvoji ponorku Geo, kterou... Tedy neříkej vaši. No. S kolegou Jardou Kohoutem jste se strojili. Aha, to už jsi žil ve Švýcarsku, poté, co jsi odešel nedobrovolně z téhle země. A je tady... No? Já bych tedy podotknul, ne nedobrovolně. My jsme v podstatě si vzali tehdy tu volnost, že jsme si řekli, když jsme nedostali povolení, že tedy jedeme na 2 roky bez povolení. Já jsem nechtěl zůstat v zahraničí. Jenomže problém byl, že to dopadlo jinak, že mě odsoudili na 17 měsíců. Jasně, a tvoji paní taky. A na 14, no a to se člověku nechce zpátky. Dobře, vrátím se zpátky ke konstrukci, protože jste, kromě toho, že jsi měl celý život svoje občanské povolání, tak jsi byl ještě konstruktorem ponorek. A vy jste udělali, sestrojili jste ponorku Geo, určenou vlastně pro výzkum. Je to ta ponorka, kterou vyfotili Latimerii podivnou, ale když jste ji zkoušeli, tak tam do ní prý nějakým způsobem zatékalo a váš zákazník, tedy ten, kdo si ji objednal, řekl podle knihy, to je jednoduché, vlezte tam a my vás spustíme tak hluboko, až voda začne stříkat, tedy aby zjistili, kde to jako... No. V životě bych tam nevlezla. No tak nám se taky nechtělo. Protože ponorka, když se, tedy aspoň jak my jsme to dělali, ponorka se samozřejmě může zkoušet už jako kompletně vybavená, ale často se to dělá tak, že se zkouší jenom tlakový těleso, to znamená, to je v podstatě tlakový kotel nebo nějaký těleso, který odoluje tomu tlaku a to vůbec ještě není vybaven, to je jenom, tady jde při tom pokusu jenom o to, jestli vydrží ten tlak, na který je dimenzováno to těleso. No a takhle to taky bylo, my jsme v podstatě měli jenom kotel. Ten nebyl ani vevnitř vybavený, ani zvenku, ten neměl vůbec nic. No tak jsme ho pustili do Bodamského jezera, to jsme vždycky pouštěli na laně, to byla velká akce vždycky, do těch 250 metrů. No a my jsme to praktikovali tak, že jsme předpustili vždycky to tlakové těleso do takových 50 metrů, vytahli jsme ho, koukli jsme, jestli opravdu není jenom netěsný, aby jsme nedělali zbytečný pokus. Když to bylo suchý, tak jsme to pak pustili na tu hloubku testovací. No a po tom prvním ponoru to vytáhneme a vidíme, už je zle, protože nahoře je ta plexi skleněná půlkoule a ta byla úplně posprejovaná vodou, protože pod tím tlakem to všecko stříká jako sprej, jako když stříkáte ovoce tím nějakým vodním sprejem nebo takhle. No tak se ukázalo, že někudy tam stříká voda, bylo tam pár kýblů vody, nakonec, než se to vytáhne, ono se to sejde, ta voda. No a teď, ale kde to bylo, že jo? Protože tam je obrovský, neříkám obrovský, ale dostatečné množství různých průchodek, těsněn okroužkama a takhle. A který z nich to byl? No tak právě tady nastala ta otázka, jak to tedy zjistit, no tak nás tam zavřeli, nám se tam taky moc nechtělo, protože tam nebylo ani osvětlení, ani nic k dejchání. A měli jste aspoň kyslík třeba, abyste si přidýchli? Ne, jenom ten vzduch, který v tom kotli byl. Super. A bez světla, tak jsme si vzali dovnitř baterku, pro útěchu jsme si vzali 2 dejchací přístroje, kdyby jsme to museli opustit, což tedy je věc už a priori smrtelná většinou, protože je to taková útěcha. No a oni nás tam tedy zašroubovali a pustili nás na láně dolů a protože ta ponorka se sama nemůže vynořit a to tlakové těleso samo o sobě ještě ponorka není a je těžký, no tak je to jako balvan železa, v tom jsou zavřený 2 lidi ve tmě a oni tě spouštějí pak dolů tím jeřábem z lodi. No a Jako je tam tak plexiskleněná půlkoule, takže z začátku je takový nazelenalý světlo, že jo, to pak mizí a najednou je černo a furt to jde dolů a dolů. No a jak Bodamské jezero už jako dost veliký a tehdy bylo poměrně značný vlnobytí, tak to znamená, že ta loď sebou hází, už ta i s tím jeřábem, přestože byla dost veliká. No a to házení se projevuje na tom tělese, kde sedí ty dva nešťastníci dole, tím, že to trhá. To s náma házelo. Že tam lítáš. Tam lítáš prostě. Jako čamrda. No a to si člověk říká, ježišmarja, snad to lano vydrží, protože čert nikdy nespí, že jo. A kdyby se náhodou něco takového stalo, že se to někde urve, no tak padneme do hloubky a to už by asi nešlo vylovějit, tak jsme dávno mrtví, že jo. Tak jsme, tedy furt to šlo hloubš a bylo 50 metrů, tma už, že jo, 60 metrů, nic, žádná voda ještě nepronikla, 70 metrů, nic. 80 metrů, tak jsme Jardou už tako nebyli zrovna s tím nadšen. My jako nepatříme mezi nějaký poseroutky, ale je to jako troška zátěž na nervy. V té tmě ještě, my jsme tam měli jenom baterku. No a jak teda způsobím, aby mě, když neteče, aby mě vytáhli? No a právě my jsme, pak už jsme si říkali, koukáme na sebe, říkáme, prosím tě, zavoláme, my jsme tam tedy měli telefon, zavoláme nahoru, že už jsme to našli. Protože jsme si řekli docela rozumně, až budeme mít vybavenou ponorku, ono to není tak, že by tam tekla voda, nevím jak. Tak ho se s tím potopíme, bude plně ovladatelná a pak uvidíme, kudy tam teče. No tak jsme zavolali, že už jsme to našli a ať nás tedy vytáhnou. No a pak bylo dlouho ticho, oni než nahoře ten jeřáb zase převexlul na to, z toho spouštění na to vytahování, tak jsme říkali, ježišmarja, budou oni vůbec někdy vytahovat? A furt to s váma ještě cuká a podobně. No a potom jsme tedy vylezli ven a řekli jsme, to je všecko v pořádku, ale na tom je ta nejkrásnější věc, že už to nikdy nebylo netěsný. Prostě tam zřejmě byl nějaký z těch okroužků blbě zkroucený a ten tlak ho potom dorazil do toho správného. Ale tohle to podobný o tom říkal i Jacques Picard, tedy ten muž, s kterým jsme mluvili, my jsme s ním hodně měli kontakt, říkal, to je typicky u těch těsnění. Někdy najednou je něco netěsného a za chvilinku je pokoj a už se to nikdy nevrátí a je to OK. Druhý rok. Mluvím s Pavlem Grossem. Jestli vám teď přišla vhod slova druhý rok, tak je to proto, že se v podstatě jediného českého konstruktéra ponorek ptám na pokračování toho příběhu, protože to, že s jednou ponorkou byla objevena Latimerie podivná a 5 jiných ponorek Pavel Gross se svým přítelem sestrojil, tak to je jedna věc. Ale vy pokračujete. Jo. To mi přijde fascinující. Takže já se ještě posadím někdy do ponorky. Určitě, jestli nenatáhnu bačkory, tak jo. Pro jaké účely ta ponorka slouží? To je státní tajemství, asi tak jako nějaký tajemství od CIA, protože to je úplně nový princip ponorky, který staví ponorkovou techniku úplně na hlavu. Veškerý zvyky dnešní ponorkové techniky se tam musí zapomenout. Je to úplně nový princip, který jsem tedy vypotil vlastnoručně v bezesných nocích. V kolika letech? Tak začínal to v 80, myslím. Pavle, jak to mám udělat, aby mi v 80 ještě fungoval mozek, tělo, abych měla obrovskou touhu něco dělat? Tak já myslím, že to je spíš obrovský štěstí, že člověk ještě funguje. Ale já mám na to taky troška teorii, že když člověk nestratí zájem na životu, když nevzdá život, že pořád nutí ten mozek nějaký funkci, takže to i potom má zpětně význam pro jako jeho i tělesný zdraví a podobně, tak možná je to takový faktor. Pochopitelně ten hlavní faktor je ta dědičnost. Jo? Když jsou lidi, kteří držejí dietu a já nevím co, umřou v požehnaných 40 letech, druhý kouří žvára až do 90 jako Winston Churchill a neudělalo mu to nic. Jo? Takže bohužel proti těm základním věcem, který nám dal, abych tak řekl obrazně Pán Bůh, nejde bojovat, ale jde hodně pro to udělat tím způsobem, jak jsem se zmínil. Mm-hmm. Vrátím se zpátky k ponorce, o které teda se ještě nemůžeme úplně bavit. To stavíš ve Švýcarsku nebo tady? Ne, v Čechách. Já jsem Čech jako poleno. Já taky si hrozně zakládám na tom, že to uděláme v Čechách. A jsem sehnal tedy můj kolega, dlouhodobý kamarád Pavel Počepický, je takový obrovsky sociálně činný člověk a seznámil mě, nebo jsme se seznámili s panem Vlastou Sedláčkem, který je vlastníkem firmy Seco Aerospace, obrovská firma česká. On taky říká, podívej se na oblohu, tam když uvidíš nějaký letadlo dopravní, tak má určitě naše součástky. Oni dělají turbínový oběžný kola, ale pro veliký americké firmy to vůbec tady v Čechách nikdo neví, bych řekl. No a ten nás vzal troška pod křídlo a děláme tak nějaký prototyp úplně nového dýchacího přístroje a já jich mám ještě v zásobě několik, takže doufám, že ho budu zásobit, dokud nenatahnu bačkory. Ještě tak 20 let. Já mám prosbu. Jseš jediný člověk, kterýho se můžu zeptat, jaké to je, když člověk sedí v ponorce. No tak je to návykový. To návykový. No, já jako, abych pravdu řekl, já nebyl nejlepší na tohleto. Na to ježdění v ponorce samotný byl lepší Jarda Kohout. To je taková, jak bych řekl, já spíš byl ten romantik. Který to jako jen tak mimochodem pomohl zkonstruovat. Jo, no tak prostě člověk to... Ne, mě jde jenom o ten pocit prostě. Když ten pocit je, ten první pocit je jako, když se člověk posadí do akvária, který je prázdný a začne napouštět byt vodou. Mm-hmm. Jo? Nebo ještě líp. Jako když člověka zavřou do sudu, a dejme tomu, že ten sud bude mít aspoň průhledný dno, a tak vidí, jak se nad ním pomalu zavírá, jak to všecko bublá, jak on klesá a jak se nad ním zavírá hladina, tak to je takový jako troška návykový. Mm-hmm. Ale to jako jde zvládnout. A pak záleží na tom, jestli máš strach, nebo jestli máš dětskou mysl, která naopak žasne nad tím, jak se okolo všechno to je zajímavá otázka. U mě někdy, když třeba se taková věc dělá, tak ta dětská stránka je tak silná, že v podstatě nemám strach. Nemám strach. Jsem spíš ve stavu euforickým, abych tak řekl. Rozumím. Není to strach, takže bych je strach v tom pravém smyslu strachu, ale je to euforie. Člověk najednou je v situaci, na které není zvyklý, která nemá nic společného s těma návykama běžného života a najednou se dostane do takovýhle záhadné situace, kde já si dovedu představit, to mají astronauti pak a různý takovýhle nezvyklý disciplíny. Já mám, Pavle, takovou libůstku vždycky, když mám nějakého hosta, kterého si nesmírně vážím a je mu přes 80 let, tak se ho ptám na smysl života. Jo, smysl života, to nad tím já přemýšlím taky pořád. Já mám pocit, že na to asi nikdy nepřijdu, ale já mám pocit, že smysl života je snad v tom, aby jsme... Když už se člověk jednou narodí na ten svět, aby ten svět taky co nejvíc poznal. já mám pocit, že to je jeden z velkých smyslů života. To znamená ztratit jako to svý ego, který nás uzavírá sami do sebe, a tu hranici ega rozšířit, dejme tomu, i na ten celý svět. Například já si dovedu představit, že takovej způsob altruismu nebo lásky k lidstvu nebo takhle, což tedy občas je u mě veliký problém, láska k lidstvu, protože když čtu denní tisk, tak mi to troška vadí, abych pravdu řekl, ale že ten altruismus, tedy ta láska k tomu lidstvu, je vlastně jenom rozšiřování té úzké hranice toho vlastního ega na celé to lidstvo. To je jako extrémní případ. Jo. Je to troška teoretizování, ale v tom smyslu jako pojmu rozšířím vlastně to svoje ego na větší rozsah. Nejsem tu už jenom sám. Není to jenom, dejme tomu, pan Gross, který tady je střed a jestli se dobře napapá nebo jestli pojede na hezkou cestu. Nýbrž pojme do toho i několik lidí, v tom menším případě nebo dokonce i větší skupinu. To jeho ego se tak troška rozplyne. Pravděpodobně ty svatý, co pak stojí na mostech a takhle, mohly být tyto typové. A jistě je to hezký aspekt života, když tohle někdo umí. Já tě poslouchám a zní to jako, že mluvím s mužem, který měl nějaké mystické zážitky. A pravděpodobně asi byly spojené s potápěním, ne? No. Když mluvíš o rozplynutí. No, tak rozplynutí, tak to zná každej, třeba když se zamilujou, tak to taky je troška tímhletským směrem, tak se do té rozplývá, ano, se rozplýváš do té druhé osoby. To je taky takový, tak možná malinko mystický zážitek, ale mystické zážitky taky můžou být takový, jako se říkáš, pod vodou a podobně, nebo astronauti jistě můžou mít. Prostě mystické okamžiky můžeme nejlíp vyvolat tím, že jsme v absolutním klidu, v prostředí, který je uklidňující, jako já třeba, když visím v nesmírném prostoru vody, kde nevidím ani dno, ani hladinu, ani po stranách. Já prostě se rozplývám v prostoru. Tam jsem měl mystické zážitky, kdy jsem měl pocit, že jsem vlastně součástkou toho oceánu, že vlastně nejsem já, to jsme my. Jasně. No to je senzační, když si tohle poslechnu od člověka, který celý život, kromě svého povolání, konstruoval vlastně dýchací přístroje a strávil, a to jsem nezmínila, vlastně jako první Čechoslovák po Američanech a Francouzích noc v takzvaném podvodním obydlí. Jak to? 3 noci? 3 noci vlastně, no jo, pardon. No, 3 noci, já tady dokonce mám... Mám jednu prioritu. Vždycky, když se hledají rekordy, no, tak tady se říká, byl 3. národ, Češi po Američanech, Francouzi, co dělali ty dlouhodobí pobyty pod vodou, to je takzvané saturační potápění, to je úplně jiný způsob, jak normální potápění. A říká se, že jsme tady byli 3. a já mám ještě jednu prioritu, ještě jeden jako takový osobní rekord, a sice ten první akvanaut na světě, to byl Robert Stenuit, Američan. Ten byl sice hloubš, ale v té hloubce byl jenom 24 hodin. A ten zbytek té dekomprese, to znamená, on byl pořád jako v tom tlaku, ale to už strávil na palubě v komoře. Ale já jsem byl po něm druhý člověk, který byl pod vodou sám. A sice 3 dny, já tam byl díl, čili já jsem byl vlastně, já se nechci chlubit, ale je to sranda, já jsem byl první člověk na světě, který byl pod vodou sám 3 dny. A rozhodně první člověk na světě, který pod vodou jedl plněné papriky. No tak já toho sněd víc. Zajímavý je, že pod tou vodou jako člověk troška ztrácí chuť. No, oni ty buňky chuťový na jazyku tam fungují troška jinak, protože to zřejmě souvisí taky se složením vzduchu a podobně. A když je vzduch pod tlakem, tak to funguje jinak. A já tam jako troška ztrácel chuť, jako kdybych měl covid, jo. No a 3 dny, to byl slušný výsledek. První byli Američané, druhý byl Jacques Cousteau s prekontinentem, když se bavíme o těch podvodních obydlích. A třetí teda Pavel Gross. Jo, no tak oni vždycky byla skupina, že jo, byla skupina Američanů. Ne, první byl ten Robert Stenuit, ten byl sám. Pak přišel ten Cousteau, tam už byli 2. A potom byl ještě prekontinent 2 a pak byl pan Gross tedy, no. Jenomže o mě nikdo nevěděl, protože já jednak jsem měl příbytek. Já jsem byl první podmořský tramp vlastně. Já jsem stanoval pod vodou. Ne, takhle nebyl to stan, já jsem Ksenii viděla. Ne, není to stan samozřejmě, no. Jak bych to popsala? Je to taková vypouklina. Je to takový ocucoid. No, ten tvar té Ksenie, ten vlastně mi umožnil, aby se to vůbec stalo, protože já jsem přemýšlel, jak ty miliardové položky, které jsou nutné na takovýhle projekt, a ty jeřáby a ty tunové zařízení k tomu, co jsou třeba, jak to udělat doma jako študák z kuchyňských peněz mý maminky, nebo táty, který mi na to přidali. Pardon, a je pravda, že jsi si jel s dvoukolákem pro plechy krotovy? No samozřejmě. Já jsem jako študák, mě pomohli tedy potom rektor. Já jsem ještě studoval tehda na Karláku, na technice, na ČVUT, a rektor jako tý ČVUT je pomohl s tím, že mi poskytnul dílny potom. Ale ty první začátky byly skutečně tak, že jsem na káře vozil plechy do Polské ulice číslo 30 a tam jsem je orýsovával a pak jsem je zase vez do nějaký dílny na káře u Kolbenky, kde mi to zvohejbali, a pak jsem zase na káře jel na Karlák do dílen ČVUT, kde mi to vařili a kde mi různě ještě pomáhali s různýma věcma. Ty mi taky hodně pomohli. No a potom nakonec při konečné realizaci mi pomohli velkoryse jednak pražský potápěči. To byl jejich takový guru, byl Josef Mergl, a ty potom mi spojili, nebo ty byli ve spojení s oceanografama jugoslávskýma, ty s kým byli nadšen, tak prostě slovo dalo slovo a stalo se to poměrně velkoryse. Pak nám pomáhala i jugoslávská marína, tedy námořnictvo. Tak to potom se rozjelo ve velkém. Kdybyste chtěli si užít celý příběh, nebo ne celý, ale aspoň nějaké fragmenty ze života dnešního hosta Radiožurnálu Pavla Grosse, tak si vyhledejte v kinech film Aquanaut, dneska má premiéru, anebo se snažte si obstarat knihu Hlubiny a posedlosti, kde se v podtitulu Pravý podle pravdy sepsal a přílohami vypravil. To jsem napsal schválně, tak Pavel Gross, tak, jako po starodávným způsobem podle pravdy sepsal. To jsem viděl jednou, to byl ten řezbář známý, já už nevím, jak se teď mi to zrovna, už mám stařecký výpadky. Ten to taky napsal, jako já to vyřezával a takhle, tak jsem si to vzal jako příklad. Vynálezce Aquanaut Pavel Gross dneska byl hostem Radiožurnálu. Pavle, děkuju za návštěvu, děkuju za upřímnost a ať se ti daří. Děkuju a děkuju za pozvání a zdravím všecky, kterým se to líbilo. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.